Všude samá pevnina a ostrov, teda co to říkám. Mně je tady strašný vedro. Tak jsem to najednou přeskočil a potom, hej, neslyšeli jste něco? Jo, slyšeli. No, tak já se tam jdu radši podívat. No, tak dobře. No, už opravdu nemůžu. Ahoj, au. Ahoj. Kde se tu bereš, prosím tě? Asi jsem se tak nějak trošičku ztratila. Aha, tak poblíž tady je takovej, jak se to říká, no, někdy jsem tak blbá, víš. No, třeba ne. Třeba si to jenom myslíš. No, nemyslím. No tak pojď za mnou, ukážu ti náš tábor. Tak dobře. Pojď, poběž honem. Dobře, teď já už jdu. Máme hosta. Ahoj. Ahoj. Já jsem Punťa. Já jsem Tlapka. Já jsem Lily. A já jsem Míca. Těší mě. Jsem ráda, že jsem vás potkala. No a vlastně odkud seš? No, zdaleka. Aha. No, tak já jdu asi na dřevo. Já jdu s ním. Ach jo. Připadá mi divná. Mně taky. Třeba je to normální člověk. Teda člověkové jsou strašný. Jo no. No tak jdem na to dřevo. Tak jo. Co jim je? Nevím, třeba se stydí. A nebo se mě třeba bojí a myslí si, že jsem blbá. No. Tak pojď, provedu tě. Jo. Stávej ty lenochu. Ha, co děláš? No, jdeme. Stávej. No jo, no, tak já už jdu. Dělej. No a to další je co? No to už je všechno. Co ti je? Večer. Stávej. Co je zas? Pojď, musíme jít. No jo, dělej. Podívej, kočičí neřád, honem. Co, kočičí neřád? Kočičí neřád! Co, kočičí neřád? Jdeme spát. Pospěšte si, něco jsem našla. To je nádherné, tady budu spát. Nedá se na to nalíst. Co si to našlo? To je nádherné. To je hezký. Tak ano. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud ano, napište do komentářů a budu určitě venku třeba takhle natáčet na zahradě naší. A teda ahoj a dejte like.